ukážeme konzistenci, jakou by to mělo mít. Zdravím, v dnešním videu si ukážeme, jak usadit obrubníky. My tady máme připravený 8 cm, na dílku jsou metrový, je to konkrétně bez lina. Budeme je usazovat do potěrů. Máme tady připravené palisády, vlastně zvyšuje se tady nájezd. Tady máme původní obrubník, takže se to zvyšuje o nějakých 30-35 čísel, aby tady byl lepší přístup na ten pozemek. Celkově je to dílka asi 10,5 metru a ukážem si, jaký beton si namícháme, z jakého cementu a jak to vyměřit. To je asi všechno. Orientačně si tady měříme tu linii provázkem. Tady na téhle straně už máme tu výšku danou, protože tady už ta zámkovka je. A na druhé straně tak to zkusíme, aby to mělo podobný sklon, ten svah, takže to vychází na nějakých 30 cm převýšení od silnice. Tím provázkem na takhle dlouhou vzdálenost není úplně dobrý měřit jako vodorovnost, ale to je lepší pak doladit vodováhou. Tady si spíš jenom takhle podíváte. Vlastně můžete podle toho jet, abyste měli ty obrubníky v rovině, ale ne jako ve vodorovné rovině. Tady si ukážeme, jak napojit ty obrubníky v rohu. Tady v rohu buď může být přímo vyrábějí varovky rohový, ale ten obrubník má jakoby skosenou hranu na jedné straně, takže většinou je to spíš na venkovní roh. Tady máme vlastně vnitřní roh té dlažby, takže tady buď skosení do 45 stupňů nebo napojení na tupo. Tím, že tady to je jakoby u silnice, tak se nemusí úplně dbát na to, aby to bylo. Nebudete na to koukat prostě každý den, nějak detailně. Takže to nejspíš uděláme na tupo. Necháme to zahřát, jo? Necháme zahřát stroj. Používáme tady tu 90 kg desku. Má to 15 kN. Pod ty pojezdové obrubníky je to fakt důležité to zhutnit. Tady naštěstí máme vlastně tam, kde je ten jemný štěrk, i tady kousek toho hrubšího, tak je tam beton pod tím. A potom za tím obrubníkem už není beton, takže tam je to důležité zhutnit. Vlastně ten nový obrubník bude stát na tom starém obrubníku, takže už to jakoby má nějaký základ. Ale stejně to pořádně zhutníme, aby to drželo. Takže máme tam vodu, to si musíte každý prostě vyzkoušet, kolik vody. Ukážeme konzistenci, jakou by to mělo mít. Ale plastifikátorů přesně podle návodu. Tak. A házíme 4 lžíce, 4 lopaty toho písku a 1 lopatu cementu. Takže můžu zapnout. Necháme trošku promíchat ten plastifikátor a hodíme tam 4. 2, 3, 8. Tak a teď k tomu hodíme 2 lžíce cementu. Takže míchání 4:1. Vidíme, že to je hodně mokrý, tak tam přidáme ještě 1 kolo. Tady do toho jakože vzorek. No, by jsem se nechytil.
Vypadá docela dobře. Ono teda ten plastifikátor to za chvíli ještě zřidčí, takže uvidíme. Připravíme si kolečko. Kolečko si lehce namokříme. Ono je. Tady je zednický půdl. Tak. Tady ten první obrubník, který přijde tady ke zdi, nebo k tomu, k té stavbě, tak jsme si zkosili, protože to vlastně jde s pádem dolů, tak aby se nám tam vešel. No a teď už můžeme házet betůnek. Ono se zabouchá. A budeme muset nacpat ještě dovnitř. Jo. Aha. To říci. No. Obrubníky dáváme takhle se sklonem, aby to vlastně navazovalo, protože tady bude mít tu zámkovku, pojede to nahoru a od té zámkovky to furt pojede nahoru. Takže aby jsme to měli s tím stejným náklonu. Teď už jsme také začali prvním obrubníčkem. Z druhé strany taky tam jsme si dali ten, to už jste viděli, k tomu baráku a vlastně chceme tady dojet celý ten štráv až sem a tady pak si dořezávat ten poslední roh. Takhle nám to přijde nejjednodušší. Tak, teď se bude ukládat do betonového lože další obrubník. Kolik váží? Strašně. Nesmysl. Nesmysl. Tak, já jdu asistovat. No, máš to nakřivo. No, nakřivo. Milimetrová přesnost. Klasika. Trošku nám to zapršelo, ale nic hroznýho, snad se to ještě nerozprší. Když tak, kdyby se nějak víc rozpršelo, tak to prostě přikryjeme a budeme doufat. Tak si ukážem přesně, jak to uložit. Takže si tady rozhrneme pár lopat betonu. Ukážeme si konzistenci ještě. Z videa jako, to je takový těžký, jo, ale prostě je to takový skoro až písek. Stačit, ne? Proměříme si tu výšku. Obrubník má 25, takže ať tam máme o trochu víc než, o trochu menší mezeru než 25. Ať se to dá uhutnit, sklepat. Tak, vezmeme obrubníček i s ptačím hovínkem a plácnem ho do lože. Tady je to trošku složitější, že to musíme naklápět, ale kdybyste to prostě dělali narovno, tak měříte vodováhu ze všech stran a když budete mít bublinku uprostřed, tak je to správně. Tady se skoro ani řídit vodováhou nemůžeme, tu vodováhu tady používáme jenom na to, aby jsme si zjistili, jestli nám furt pokračují jakoby v jedné rovině. Takhle přikládáme ji ze strany, to si ukážeme, a ze zhora. Důležitá je pořádná palice. No a takhle prostě se to udusá. My tady musíme udělat pořádný klín, aby nám to jinak padalo. Takže tam budu muset ještě přihodit betůnek. Ty obrubníky by se měly, je dobrý ty obrubníky zabetonovat
třeba do poloviny, udává se do 1/3, ale když máte místo, tak je dobrý to dát do poloviny. Ale vždycky jde o to zatížení. No, samozřejmě. Tady to bude prostě pojezdový, takže betonu dáváme požehnaně. Ještě vám ukážu, jak se to dá změřit tou odváhou. Takhle si ji položím. My tady jsme ve spádu, takže bublinku nemám na středu, ale takhle se podívám a vidím, že všude prostě leží, takže nám to nikde neujíždí. Můžu to samý zkusit i tady. Jo. Už tam nejsou nějaký obrovský mezery, prostě to pokračuje v té linii, kterou jsme si udali tady tím provázkem. Tak, tady je uřízlej ten růžek, nakonec jsme to dali takhle na 45 stupňů, tak to tam vyzkoušíme dát a uvidíme, jestli se nám to povedlo. Jinak to už je poslední část, máme to takhle celý, už je tma. Máme hotovo. Důležitý je, jak jsme říkali, důležitý je ta konzistence betonu. Musí to být prostě suší, nesmí to být úplně mokrý, protože pak si to dáte pod ten obrubník, začnete do toho klepat a zjistíte, že se to nikam neposouvá. Když to máte suchý, tak si ho hezky prostě usadíte do té výšky, který potřebujete a je to bomba. Základem je kvalitně připravený podklad, který musí být krásně zhutněný. Ještě v tomhle případě, kdy to je pojezdový, tak to musí být fakt. Fakt si tím musíte být jistý. Tak je důležité tam dát pořádně betonu a pořádně to zhutnit i jakoby tou paličkou, zaklepat do toho a hezky to stáhnout takhle ten beton k tomu obrubníku. A jak jsem říkal, do té poloviny to je úplně ideální. Jde to do 1/3, ale pro jistotu tu tady máme někdy i nad polovinu, takže si myslím, že to může vydržet takových 50 let. Tenhle ten design se mi hodně líbí. Nemám rád ty kulatý obrubníky nebo tenký. Tady to je prostě paráda, masivní kus betonu. Ty kulatý jsou šílený a ještě se stává, že když to přejedete tím autem, tak se vám to třeba vyštípe tak. Což samozřejmě nemusí být jenom tím obrubníkem, ale taky to může být tím, že je slabý a tak. Tady nejdřív jsme teda říkali na začátku videa, že uděláme jenom na tupo,
nakonec jsme se rozhodli pro tady ten, že to bude o trošku jako hezčí. Tak se nám to tady krásně povedlo. Nebylo to úplně jednoduchý teda, ale nějak jsme se do toho probojovali, že to docela i vypadá.